diváci, dovolte, abych vám představila tři nádherné dámy. I velmi veselé dámy. Buďte u nás vítány. Děkuji. Tak já je si představím. První krásná dáma je Diana. Dianka. Pro teď naše tlumočnice. Ale umí více. Teď. I'm Sylvie. A Sylvie. Sylvie, es-tu? Es-tu? Yes, from Canada. Buď u nás vítána. Sylvie, z Kanady. A Valpurga Valinka Hozáková. Já děkuji za přivítání. Buď u nás vítána. Bude to znít zvláštně, ale tady tři dámy budou teď představovat metodu masáže dětí mezi dětma. Dětí dětem. That these ladies are now presenting the method of massage of children to children. Sylvie, ty jsi ta, která to založila. You are the founder of it. A rozšířila téměř po celém světě. And you spread it around the world. A naštěstí Česká republika není vynechána. And luckily Czech Republic is not an exception. A pověz nám prosím, jak to začalo. Please, could you tell us something about how it all started? No, it all started very simply in some kind of way. I often call this program an organically grown program. To všechno začalo velmi jednoduše. Já tomu říkám, že tento program vyrostl organicky. And I co-founded it with my colleague Mia from Sweden. Já jsem to spolu zakládala se svou kolegyní Miou ze Švédska. And both of us have been working with baby massage for most part of our lives. A obě jsme pracovali s dětskou masáží po většinu našeho života. But in our respective countries, in Canada and Sweden, because we were known in the education field, we started to have requests to do something for the older children, and we just did it. A protože jsme obě byli známy v té oblasti vzdělávání a dělali jsme to pro děti, tak jsme byli osloveni, abychom to dělali i pro starší děti. But at this point it was not yet a program. Ale v tuto chvíli to ještě nebyl program. It started to be a program because of the British people, actually. A programem se to stalo teprve vlastně kvůli Britům. Who heard about this idea of massage in schools. Kteří něco slyšeli o té myšlence masáží dětí ve školách. And they wanted a program. A oni po nás chtěli program. And because I had work and my colleague also in Sweden, we had both work in England, we knew the English people and we knew it had to be serious. A my, protože já i má kolegyně, my jsme pracovali ve Švédsku, ale znali jsme, jak to funguje v Anglii. My jsme věděli, že v Anglii to prostě musí být seriózní. So we have put the program together mainly because there are some problems with children around the world. A v podstatě jsme vytvořili program, protože jsme věděli, že s dětmi na světě je problém. There's more and more hyperactivity. Spoustu dětí je hyperaktivních. More and more children having problems to concentrate. Stále více dětí má problém se koncentrovat. More and more children who have difficulties in understanding that the other person near them is also a human being. Stále více dětí má problém pochopit, že i ta bytost vedle nich je také lidská bytost. There's more and more autism. Je stále více autistických dětí. And the autistic child is in a way found in every child in our modern day. Ale svým způsobem autistické dítě se nachází v každém z nás dneska. There's a tendency for people to encapsulate themselves. Lidé mají tendenci se uzavírat ve svých vlastních kokonech. My earphones. Nosí sluchátka. My screen. Mají své vlastní obrazovky. And although I may have the impression of being in contact with the world with all that, I am not.
a nějakým způsobem se oddělují od okolního světa. Therefore, jako by nebyli. The children are becoming less social, less compassionate and more violent towards one another. A děti se stávají stále méně soucitné a jeden vůči druhému. And with our studies all over those years, Mia and I, we have learned that touch is something that can bring a revolution on the planet Earth. A my jsme se s Mijou naučili během naší cesty, že dotek může přinést celou evoluci na naší planetě. Touch is our biggest sense. Dotek, to je náš největší smysl. The first one to be developed in utero. První, který se vyvíjí v lůně. The last one that leaves us when we die. A poslední, který nás opouští, když umíráme. It's the only sense that human beings cannot live without. Je to jediný smysl, bez něhož lidská bytost není schopná žít. It's also what contains me. A je to také to, co je ve mně. This is my envelope. Je to můj obal. And it's also what allows me to see you. A je to také to, co mi umožňuje vidět tebe. Even if you is much more than what is under your skin. I když ty, to, co jsi ty, je vlastně daleko víc, než to, co je pouze pod tvou kůží. But in the world where we are now, we need our skin to be in contact with one another. Ale ve světě, ve kterém žijeme dnes, my potřebujeme kůži, abychom měli, potřebujeme kontakt jeden s druhým. Contact is a fantastic word. To slovo kontakt je úžasné slovo. Con means together. Con znamená spolu. Tact means touch. A tact znamená dotek. And it's also used in psychology. Somebody who has tact. A i v psychologii se to používá ve smyslu někdo, kdo má tact. So with the program, the Massage and Schools program, we help the children to simply understand how to communicate with one another in a gentle way with their hands. A s programem masáží dětí ve školách my jednoduše dětem pomáháme komunikovat jeden s druhým skrze vlastní ruce. We give them a contact tool. My jim dáváme nástroj kontaktu. And because touch is so powerful. A protože dotek je velmi silný. Simply because the children touch one another with gentle movements, they start communicating at another level that we can't really grasp, even if it's through the touch. A pouhý dotek, který děti mezi sebou praktikují, jim umožňuje, aby začali mezi sebou komunikovat na úplně jiné úrovni. So we created this program by consulting all sorts of people. A tento program jsme vytvářeli tím, že jsme konzultovali obrovské množství psychologists, social workers, teachers, neuroscientific people, psychologů, sociálních pracovníků, neurologů. Because we wanted to have it right. Protože jsme chtěli, aby to všechno bylo správně. And because touch still brings some doubts in some people. A také proto, že dotek stále u některých lidí vyvolává pochyby. We had to be careful. Tak musíme být obezřetní. Some people still think that we're crazy with what we're doing. Někdo si stále myslí, že jsme blázni v tom, co děláme. But we know we're not. Ale my víme, že nejsme. And I invite anyone listening to this to find a massage and school instructor active in your region and go and see what they're doing. A já vás vyzývám, vás, kteří to posloucháte, běžte a najděte si masážního instruktora ve školách v místě vašeho bydliště. Because when you see it in action, there's no words. You start to understand that something is happening, sort of almost shifting those children to another level. It's fascinating.
Víte, je to fascinující, když vidíte, jak se ty děti během toho doteku mění a dostávají se úplně do jiné úrovně. Children are always grateful. Děti jsou vždycky vděčné. Because in a way we give them a way of using their hands in a proper way. Protože my jim tím dáváme možnost používat vlastní ruce správným způsobem. We give them a way to feel loved. Dáváme jim způsob, jak se cítit milováni. And greatest educationalists have said that if a child doesn't feel loved, he or she cannot learn. A obrovské poučení pro učení je, že když se dítě cítí nemilované, tak se nemůže učit. If as a child I don't feel loved or perceived, my neocortex, part of my brain, cannot learn. Když já se jako dítě cítím nemilované, tak část mé šedé kůry mozkové není schopná se učit. I stay in fear. Zůstanu ve strachu. My safe here, and I can't learn. Budu si říkat, jestli jsem v bezpečí a nejsem schopná se učit. So by proposing the children to massage one another, and it's a child-to-child massage. Takže tím, že nabídneme, umožníme dětem, aby se navzájem masírovali, a jsou to děti dětem vzájemně. We help the child profoundly to feel safe. Tak jim pomáháme, aby se z hlouby duše cítili bezpečí. And when a child feels safe, the child can start to learn. A když se děti cítí bezpečně, tak se teprve mohou začít učit. And this is what we witness in all cultures where the program goes. The children are calmer, they start to learn. To jsme pozorovali ve všech kulturách, kde jsme to aplikovali. Děti se sklidní a jsou schopny se učit. They concentrate for longer periods of time. A jsou schopni se koncentrovat po delší časovou dobu. They fight less in the schoolyard. A méně bojují na dvorku. And because our program involves asking permission, can I give you a massage? A také proto, že náš program obsahuje i požádání o povolení nebo dovolení se, jestli ti mohu dát masáž. The children learn the true deep meaning of respect. Děti se tím způsobem učí opravdu hluboký význam respektu. Your own body is a sacred space and I ask you permission in order to touch it. Vaše vlastní tělo je posvátný chrám a já se musím dovolit, jestli mi dovolíš se ho dotknout. And that has a social effect. A to má obrovský sociální efekt. It's not just physical benefits of relaxing and having a better neocortex. It's also helping me to understand that you are someone and I can be in your space with your permission and I can say thank you. Není to jenom o tom, že nám bude lépe fungovat kůra mozková, že budete uvolnění. Je to o tom, že já mohu být ve vaší blízkosti a dotknout se vás. So socially the children start to understand how to relate with one another. A společensky tak děti se naučí být, jak mohou být jeden s druhým. It's quite special to see it happening. Je to určitě velký zážitek vidět, když se to děje. Silvinko, můžu se zeptat, jak taková hodina probírá, když přijde do třídy? How does it work? A přijdete dětem, nebo oznámíte dětem, teď se budete masírovat. Co se děje? Prostě oni se na sebe brhnou a zeptají se, hele, chceš? A pak se masírujou, nebo? So they look at each other and ask, look, okay. Do you want the massage or how it works? Thank you for this question. Yes, we had to give it a structure. Ano, dáváme, má to určitou strukturu, takže je to jasné.
Mia and I have worked enough internationally to know that when you want a new social project, you need to give it a solid base structure. Mia a já jsme na tom pracovali mezinárodně a víme, že když chceme začít projekt, tak potřebujeme solidní základ, abychom s tím mohli začít. So, we train people to become massage and schools instructors. Co my děláme, je, že trénujeme instruktory, aby byli instruktory masáží ve školách. And those persons, they go into schools in the classroom with the teacher and the children and implement a basic massage routine. Ti lidé jdou potom do škol a spolu s učiteli a dětmi aplikují základní masážní rutinu. So the children learn 15 movements of massage. It takes 3 to 5 sessions to teach everything. Děti se naučí 15? 15 movements, yes. Děti se naučí 15 pohybů. 15 movements, yeah. And yes. And the instructor takes 3 to 5 sessions, okay, going in the class, teaching 3 strokes and then 3 more strokes and 3 more until they know the routine. A instruktorovi to trvá takových 3 až 5 dní, než postupně krok za krokem po 3 tazích, až dalších 3 tazích, naučí ty děti celou tu rutinu masážní. And then when they know and you know they can continue to do it for the rest of their life. A když se to ty děti naučí, no tak už to mohou dělat po zbytek svého života. And the routine is asked to be done always in the same way in the same order. A my požadujeme, aby ta rutina, ten postup byl vždy stejně aplikován. And that is to help the children recognize and know in their system that after that stroke there's this stroke, so they develop as a second nature. They know it. A ten postup vyžadujeme proto, aby děti věděli, že po tomto tahu následuje tento tah a vytvořili si proto takový instinktivní smysl. Nowadays children often suffer from too much information and too much new data every day. Dnes děti trpí tím, že je na ně veliký nátlak nových informací a dat každý den. The children, they need something that comes back every day the same way in the same order. Děti potřebují něco, co každý den se jim bude vracet ve stejném pořadí. So the massage is done mainly on the back, a bit on the arms, a bit on the face and the head, to keep it simple. Abych to řekla jednoduše, tak masáž se provádí na zádech, trošku na krku a trošku na hlavě. So there's one child sitting and the other one is standing behind and do the little massage. Jedno dítě sedí, druhé stojí za ním a dělá malou masáž. We also gave the massage strokes names that are imaginative for the children, they can imagine. A také jsme dali těm tahům masážním jména, která pozbuzují jejich fantazii. So our strokes are called like eyeglasses and the baker and the bear walk. Máme takové takové masážní tahy, kterým říkáme třeba brýle nebo pekař nebo medvědí chůze. And therefore the children not only do they do massage but they also have their imagination going somewhere which is very good to keep the imagination alive. A je úžasný, že u těch dětí potom začne fungovat imaginace a vede je dál. Some strokes are heavy. Některé tahy jsou těžší. Some strokes are more fast. Některé jsou rychlejší. To answer all the styles of the children. Aby odpovídali všem stylům dítěte. And after a while it's interesting because you can see some children prefer the baker or the skating or the bear. A po chvíli je to zajímavé, když vidíte u těch dětí, že každé preferuje jiný styl.
Někdo má radši pekaře, někdo radši skateuje, někdo má radši medvěda. And during the massage, each child is allowed to say to the giver, too slow, too quick, too heavy, too hard. A během té masáže to dítě má právo říct svému masérovi, že to je buď příliš rychlé, nebo příliš tlačí, nebo příliš nepříjemné, tlačí. Nepříjemné. And then the giver must adjust. A ten, kdo tu masáž dává, se tomu musí přizpůsobit. Can I touch you? Můžu so tě dotknout? If I do a massage, okay, and she said, oh, that's too hard. Yes. I respect masáž. I respect, you know. Mm-hmm. I have to adjust, but she said, oh, come on, go for it. And then I can do it harder. Víte, když jí budu dělat masáž a ona mi řekne, au, to bolí, tak já zjemním. A nebo když bude, už uvidím, že chce, abych přitlačila, no tak přitlačím. So during the massage, the child giving and the child receiving are allowed to be in a dialogue. Děti během té masáže mohou být v dialogu. So not only with their hands, but a bit talking, is this okay for you? Yes. Good. Nejenom rukama, ale mohou spolu i mluvit, domlouvat se o tom, co potřebují. Zdá se, že se Valinka rozpuští blahem. Ono je to melting. Příjemný. Yes, velmi příjemný. So comfortable. Therefore, with this mini dialogue, the child develops self-perception. A skrze tento mini dialog si dítě vytváří vnímání sebe sama. I like that, I don't like that. To se mi líbí, to se mi nelíbí. And then the capacity to say to the other, could you do it faster? Could you do it slower? A také schopnost říct si tomu druhému, mohl bys to dělat rychleji nebo pomaleji? And that's the basic of human dialogue. A to je základ lidské komunikace. And after a while, what is extraordinary is that the children don't need to speak anymore. Hmm. Ale co je úžasné, že po chvíli ty děti už nemají potřebu vůbec mluvit. Because their hands are listening. Protože jsou to ruce, které naslouchají. And they know one another just because they remember in their hands that she likes it hard, she likes it soft, it changes. But my hands know, I don't need the words anymore. But with touch, it's the basic, it starts with it. Ale naučí se vnímat pomocí rukou, jestli ta druhá osoba potřebuje víc přitlačit, nebo jestli to chce jemněji. Je to, vyvinou si proto cit v rukách. And hopefully in a school year, every child of a class will have massaged all the other children. A vždycky doufám, že během toho školního roku každé dítě bude mít možnost masírovat každé další dítě. And že se vystřídají mezi sebou. Because they work by pairs. Protože pracují v párech. But we help the teachers to have strategies for creating the pairs. A my pomáháme učitelům, aby strategicky vytvářeli ty páry, určité páry. So by the end of the year, hopefully every child of the class will have touched and received and given a massage to every other child. Takže se snažíme, aby na konci roku každé dítě dalo a dostalo masáž od každého z těch dětí ve třídě. Which totally improves the atmosphere of the whole class. Což naprosto zlepšuje atmosféru v celé třídě. And this is what social workers have told us. Your program is absolutely extraordinary. A to je to, co potom slyšíme od sociálních pracovníků. Váš program je naprosto výjimečný. Because maybe a child in the class doesn't like another child. Protože možná ve třídě se děje to, že jedno dítě nemá rádo druhé. And makes fun of that child, you know. Dělá si z něho legraci. But all of a sudden that child gives him a massage. Ale najednou to dítě mu dá masáž. And he start thinking, wow, he's really good with this. A on začne přemýšlet, on je v tom opravdu dobrý. So it transforms perception within a classroom. A to proměňuje vnímání uvnitř třídy.
You need to know something. My colleague Mia. Musíte něco vědět teďka. Má kolegyně Mia, spolu zakladatelka. Her third son was born with Down syndrome. You know. Její třetí syn se narodil s Downovým syndromem. And he received a lot of massage. A dostalo se mu mnoho masáže. Right from the beginning. Úplně od začátku. And this doctor was really impressed. A jeho lékař byl naprosto překvapený. Because his muscle tone was almost normal. Protože už jeho svaly téměř neexistovaly. And when he went to school in Sweden, the children with special needs are in regular schools. Když šel potom do školy ve Švédsku, do školy pro děti se speciálními potřebami. And Kim is handicapped. He's got Down syndrome, right? A Kim je handicapovaný, má Downův syndrom. But in the whole school, even with the regular children? Ale v celé škole i s těmi normálními dětmi? He was considered as the expert masseur. Byl považován za experta maséra. And in his school, okay, if the children were fighting, some children would say, you need to go see Kim, you need a massage to calm down. Když tam děti třeba bojovali mezi sebou, tak ty ostatní jim říkali, ty musíš jít za Kimem a dostat speciální masáž, aby ses uklidnil. So those children knew that you fight more when you're stressed, you know, when you're stressed it's easy to just, you know. A ty děti tam prostě už věděli, že když někdo bojuje, tak je ve stresu, potřebuje se uklidnit. And massage actually calms us down. A masáž nás ve skutečnosti opravdu uklidňuje. It reduces the cortisol level, the hormone of stress. Redukuje hormon stresu, kortizol. And it puts up the relaxing hormones. A zvyšuje množství relaxačních hormonů. The most important is called oxytocin. Ten nejdůležitější se jmenuje oxytocin. Oxytocin is called the feel-good hormone. Oxytocin je hormonem, cítíme se dobře. When I have a lot of oxytocin in my body, everything is okay. Když mám oxytocin v těle, všechno je v pořádku. I love everyone. Všechny miluju. Všechno je cool. Okay. And with massage, this is serious stuff, okay? A tohle to je seriózní věc, co vám říkám. After massage, we get an oxytocin peak, right? Po masáži oxytocin okamžitě jde do svého maxima. Then it goes down a little bit. Pak trošku klesne. And we get another massage, another peak. A máme další masáž, okay. A zase stoupne. And what the studies have shown is that if you get a regular massage, your oxytocin stays high. Ale it oscillates. Ze studií ukázala, že když dostáváme masáž pravidelně, tak to množství oxytocinu zůstává vysoko. And so this is all researched, okay? A to je so všechno výzkum. The children have higher level of oxytocin in their body, and therefore they all more cool. Všechny ty děti mají vysokou úroveň oxytocinu a tím pádem jsou daleko klidnější, jsou cool. And this is I'm not a mechanistic thinking. You just need to shoot oxytocin and everyone will be okay, you know. Já nejsem mechanistický myslitel, abych říkala, že všem teďka napícháme oxytocin a všechno bude cool. But our human body expresses something that is bigger, you know, with hormone fluctuations. Ale naše tělo vyjadřuje vyšší věci, určité vyšší věci tím, že reguluje hladiny oxytocinu, okay. Hormonů, pardon. I mean, we all need massage because if we have more oxytocin, there is less war. Tím chci říct, že všichni potřebujeme masáž, protože když budeme mít všichni dost oxytocinu, tak nebude válka. What is interesting also, another study has shown that the noise level in a class goes down. A z jiného výzkumu zase vyplynulo, že hlučnost ve třídě se snížila. There were students in, you know, education master level students in Sweden who did that research. Byli to studenti ve Švédsku, kteří si na tom dělali magisterský titul.
They were really skeptical about the whole idea of massage in schools. A byli opravdu skeptičtí vůči celé té myšlence masáže dětí ve školách. So they wanted to measure. Chtěli měřit. If this really works. Jestli to opravdu funguje. So they arrived with their very sophisticated machines. Přišli s velmi sofistikovanými přístroji. In a classroom, okay? Do třídy. Before the program was implemented. Ještě než jsme zahájili ten program. Measure, analyze, measure. At the end of the program, the noise level of the class has dropped down, right? Mm-hmm. Měřili celou dobu a na konci toho programu jsme zjistili, že ta úroveň hluku ve třídě klesla. So the noise in the class. Can you imagine? Noise is really something that can be stressful. We have a lot of noise. In modern society. Že si dovedete představit, že to množství hluku může být stresující. Kolem nás je všude spoustu hluku. So that was good news too. A to byla skvělá zpráva. Another research that we really liked was done by psychologists in Scotland. Jiný výzkum dělal psycholog ve Skotsku. And they wanted to analyze different approaches to see which one would be the best to help children's concentration. A oni porovnávali různé programy, aby zjistili, který je nejlepší pro to, aby zlepšili koncentraci dětí. And massage in schools program that we called the MISP one. A masážní program ve školách, kterému říkáme MISP. Mm-hmm. We won. So after massage, the children simply are able to concentrate for a longer amount of time. Jednoduše po skončení těch masáží jsou děti schopné se soustředit po daleko delší dobu. Another aspect of the program that is wonderful. Jiným aspektem programu, který je úžasný. So they learn it on one another in the class, but they learn it. Učí se to jeden na druhém. Učí se to prostě. So then they go back home. Potom jdou domů. And they say, mama, I want to give you a massage. A potom si to zkouší na rodiči. Řeknou, mami, so chci ti dát masáž. Receive massage from their little children hands. A tak rodiče získají masáž od těch malých dětských ručiček. And that actually changes family, you know, relationship. Just a touch. Hmm. A to mění vztahy v rodině, pouze skrze dotek. And there's a stroke that is called the hairdresser, you know, you pretend that you do shampoo. A také máme tak, kterému říkáme kadeřník. And this is the parents' favorite, you say, oh, yeah, this is... So the little children with their little finger, they start going it, they say, mama, I'm gonna wash your hair. Rodiče to milují, děti maličkýma ručičkama masírují rodičům hlavy. What is so special about the massage and school program is in a way it's very simple. Co je velmi úžasné na tom programu masáže dětí ve školách je, že je velmi jednoduchý. And it goes back to those basic needs we have as human beings. A vrací se zpět k těm základním potřebám, které máme jako lidské bytosti. Being loved. Být milováni. You know, love is a mysterious thing on earth. Víte, láska je záhadná věc tady na zemi. And in a way, it's because of love that we're here. A svým způsobem je to láska, ten důvod, proč jsme zde. And we all need it so much. A my ji potřebujeme tak moc. And if we can give the chance to the children to grow up in an atmosphere of love. A když jsme schopni umožnit dětem, aby vyrůstali v atmosféře lásky. I think we're doing a little revolution. Myslím, že děláme malou revoluci. Já bych se chtěla zeptat, když teda ty děti se naučí tu masáž, a pak ji praktikují, můžou ji praktikovat každý den po celý rok? And then they practice it. Can they practice it every day? Nemůžou, ale dělají to. Yeah. Not can. Are they doing it?
Oh well, we hope. My v to doufáme. My telepathic skills are a bit too limited to know that if they're all doing it. Moje telepatické schopnosti jsou trochu omezené, abych vám mohla říct, že to dělají. Ale určitě máte recenze, jak to s těma dětma pracuje a definitely feedback. To je první a pak bych měla ještě jednu otázku a ta je možná pro diváky velmi zajímavá. Co se s těmi dětmi děje, když se začnou masírovat? Jestli u toho jenom teda, jak se říká po česky, vrní jako kotě blahem, anebo jestli mají i nějaké procesy? When the children start with a massage, do they have only feelings of bliss and they murmur like cans? A nebo jestli u toho pláčou, jestli u toho mají nějaké procesy, ještě jako třeba dospělí lidé? Do they have feelings like adults? Yeah, no, not at all. Children are not small adults. Děti nejsou malí dospělí. Yeah. It's very rare, my experience, that we see children crying. It does happen, but it's very rare. It's more deep joy. Z mé zkušenosti je to velmi, velmi zřídkavé, aby děti přitom plakaly. Now, when we go for the first time, often there's a lot of laughter. Většinou na začátku je tam spousta smíchu. It's because it's new, you know, protože and when it's new, the children, they're a bit noisy. Jsou trošku hlasití. You know, because the body doesn't know yet. Protože to tělo to ještě nezná. But normally by the third session... Ale normálně během třetího sezení jsou v pořádku, jsou v klidu. Chickling. A užívají si to. As soon as the body knows that this is safe, they start to relax. And they start to be silent. Uvolní se a začnou být tiší. Actually, they go silent. They just go silent. Vlastně se stanou tichými. They go like... Vypadají tak. Přesně. Very special. Jako dospělí, často. Velmi speciální. I have a colleague... I have to tell you a story. Musím vám říct příběh. I have a colleague in Liverpool in England. Mám kolegyni v Liverpoolu v Anglii. And Liverpool is quite a vulnerable area. A Liverpool je docela takové problémové místo. With a lot of children that have problems and behavior problems. Okay? Je tam spoustu dětí, které mají problémy s chováním. You know, this is not easy. And so she implements everywhere in Liverpool. A ona to provádí všude v Liverpoolu. And one day she sends me via email just a little clip. And she said, oh Sylvie, that's a little clip of one experience I had this week. A jednou mi poslala klip o tom, co zažila během jednoho týdne. So she sends me the clip and I see, as usual, children massaging one another. A tak mi poslala to video a já jsem tam viděla běžnou věc, děti, jak masírují jeden druhého. And she said, this is a class of hyperactive children. A ona mi řekla, a special class. Toto je speciální třída plná hyperaktivních dětí. All hyperactive children. Okay. Všechny byly hyperaktivní. So I watched the clip, I watched the children, then I write her back. Já jsem se na to video podívala, potom jsem jí napsala zpátky. I said, I think you sent the wrong clip. Napsala jsem jí, myslím, že si poslala špatné video. Or there's a sound problem. Nebo je tam nějaký problém se zvukem. Because I can't hear. Protože to neslyším tam nic. And she wrote back. No, ona mi napsala. Well, that's the thing, Sylvie. No, to je právě to, Sylvie. This is a class of hyperactive children that for the first time in their life have experienced silence. To je třída hyperaktivních dětí, které poprvé ve svém životě zažily ticho. So there was sound. Tam byl zvuk. Right? But they were silent. Ale oni byli And potichu. The teacher was in shock. A shock. Ten učitel byl v šoku. Can never the hyperactive children, you know, they always move, they all do, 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 do. And for the first time in her experience, the whole classroom, and that's the clip she sent me as a gift, you know. Poprvé v životě celá ta třída byla naprosto potichu. Znáte hyperaktivní děti, pořád se něco děje, ale byl naprosto tichý. I love a proto mi to stories. Poslala. I just love them. A tak miluju tyhle ty příběhy. Dokážu si představit, že učitelé to zavádějí hned před vyučováním. A
I can imagine that the teachers introduced that right before starting the teaching. Thank you very much. Thank you. We suggest first thing in the morning. To, co doporučujeme, je první věc ráno začít masáží. Okay? Because the child, you know, push, go to school, quick, just, you know, they arrive at school. And so we say massage before you start the learning. Mm-hmm. Absolutely. Yeah. Protože než děti vyšleme ráno do školy, tak je tam spoustu stresu, rychle, pak děti přijdou do školy, tak první věc, kterou doporučujeme před vyučováním, začít masáží. So it helps the brain to just be able to absorb. A to napomáhá mozku, aby byl schopen něco přijímat. To je vlastně taková terapie, nejenom pro liverpoolské děti, ale pro všechny, prostě pro všechny. Taková terapie. It's a sort of therapy, not only for Liverpool children, for everybody. It's interesting that you use the word therapy because we don't want to present ourselves to the world as a therapy. Je zajímavé, že používáte slovo terapie, protože my se snažíme neprezentovat se světu jako terapie. It's simply the massage and school program. Je to jednoduše program masáží ve školách. However, ale you are absolutely right. Máte naprosto pravdu. It is a therapy. Je to terapie. You are absolutely right. We know that. We don't say therapy because, you know, too technical. But it is a therapy. Mm-hmm. Máte naprosto pravdu, protože my to nepoužíváme, protože je to příliš technické, ale vlastně to je terapie. Protože ta realita je taková, že děti se normálně sebe moc nedotýkají. Because the reality is that children do not touch each other. A dospělí už vůbec ne, a nemluvíme třeba v práci. And we don't talk about adults or in the office, in work. Any doubt? Adults. Do not touch. Dospělí. And that's why with our program, because we teach adults to become instructors, most of the time for those people who are trained with our program, it's a life-changing moment. Mm-hmm. Musím říct, že během našeho výcviku, kdy cvičíme ty instruktory, tak to, že oni sami prochází tou masáží, že je pro ně bodem obratu v jejich vlastním životě. Because it's therapeutic for us as adults, if we didn't have a lot of touch when we were children, and now we start receiving it just by practicing on ourselves. Je to pro nás terapeutické, když my sami jsme v mládí nedostali příliš doteku, tak nás to léčí. We have a lot of people when they fill out the evaluations after the course that write, this program has changed my life. Po skončení kurzu potom naši absolventi vyplňují hodnocení a často se tam ozývá, tento kurz změnil můj život. I often have the feel that it's like a portal of initiation into something very simple of our very humanity, but it's still an initiation. Já často vnímám, že je to něco jako iniciační portál, kudy lidé vstupují do něčeho nového. If you think of all the great spiritual masters that exist on this planet, they all at one point who use their hand, you know? Když přemýšlíme o všech těch duchovních mistrech našeho světa, tak v určitou dobu vždy se objevil nějaký mistr, který použil svou ruku to bless you in a way, aby jim požehnal, to heal you svým způsobem nebo vyléčil. It's more powerful than we think. I think that no one has yet understood the power, the healing power of our hands. Myslím, že to daleko silnější, než jak si vůbec myslíme. Myslím, že ještě jsme nedocenili, nepoznali tu sílu našich rukou. Naše ruce. Jsou součástí srdce. They are part of our heart. Oui. They are part of prodloužené srdce. They are the extension of our hearts. You said the same thing. Wow. You said the same thing. She said it in Czech. You said it in really? Řekli jste to tež. It's true. And they are the creators. Jsou to naši tvořitelé. They are the one transforming the planet in whatever we want. S nimi přetváříme planetu a cokoliv chceme.
From something poisonous? Od něčeho jedovatého? Or something good for everyone? Nebo něco dobré pro každého? They can hurt. Mohou ublížit. They can do good. A nebo mohou dělat dobro. So I think we think in the massage and score program that it's crucial to educate the hands in a simple way. My si myslíme ve škole tedy masáží, že je důležité vychovávat ruce. A nebo ruce vychovávají nás. And the hands, they educate us. But we, it goes in all directions. Jde to všemi směry. And I'm so grateful that Czech Republic has embraced the program. I'm just so grateful. Jsem moc vděčná, že Česká republika přijala ten program. I've been in your country for 4 days now. And I'm just so impressed with every person I meet here. Já jsem ve vaší zemi teď 4. den a jsem skutečně zasažená všemi lidmi, se kterými jsem se setkala. Somehow I feel that your being is ready to hear about a project like that. Já nějakým způsobem cítím, že vaše bytosti jsou připraveny na takovéto projekty. You hear about it and you want to do it. You want to put it into action. Vy o tom slyšíte a prostě to chcete okamžitě uplatnit. You don't need to go like oh yes, no maybe. Da. You say this is good. Týden nepřemýšlíte o tom, jestli ano nebo ne, jestli ano nebo ne. Prostě feel it. Cítíte, že je to dobré. I wrote to my colleague yesterday night, my colleague co-founder me in Sweden. I said I cannot explain to you what I am experiencing in Czech Republic. Já jsem včera psala ještě v noci své kolegyni ve Švédsku. Říkala jsem jí, ty si nedovedeš představit, co já tady v České republice zažívám. Well organized, we're gonna do that. Výborně organizováno, my to budeme dělat. And it's so reassuring because we are in several countries. I think my colleague could speak about it. But in some countries, ooh la la, I go like, oh. A je to u vás nesmírně ubezpečující, protože jsme i v jiných zemích a to, kdybych vám měla říkat o tom, jak to probíhá tam, to by se mi zamotala hlava. And say, oh no, not again. 10 emails, 10 questions, we have this problem. Následuje 10 emailů, 10 otázek, my máme ten a ten problém. Here, I feel like in a nice cradle. Tady se cítím jako v nějaké krásné kolébce. I work hard when I am with you, because your questions are always very precise. Protože vaše otázky jsou vždycky velmi přesné. Okay. Jak dělat to. But never doubtful. You're never like this, you know. Ale nikdy tam nejsou pochyby. So all I have to do is to answer your questions and help you just walking with it. So this. Jediné, co já dělám, že vám pomáhám tím, že zodpovídám vaše otázky a pomáhám vám to rozchodit. It's gross. Mně připadá neuvěřitelný, že za 1 rok se tady vyškolilo 52 instruktorů na masáže. 52 instructors, massage instructors. When? Za jeden jediný rok. A teď teda vzpomeneme Valinku Hozákovou, že je toho v Praze hlavní aktérkou? Nebo jste dvě? Jedna z aktérek, protože ono tohleto je všechno osudové. Ale nejprve bych chtěla poděkovat za tu nádhernou pochvalu, protože my si toho neskutečně moc ceníme. To byly 4 dny, které byly naplněné od samého začátku až do konce. Úžasnou prací, ale tato práce nás posouvá neskutečně moc dopředu. A jak už jsem řekla, než vůbec začnu, já si myslím, že bych měla říct asi ještě další poděkování a to tobě, Betinko, protože když jsme získali to vědomí, že v Anglii probíhají masáže, tak my jsme se vlastně do Anglie přihlásili a naprosto nás to nadchlo.
A když jsme se vrátili, tak jsme za velmi krátkou dobu masírovali ve všech stupních škol, jsme masírovali děti. A protože jsme to chtěli prožívat vším, co prostě nám to dává, tak jsme byli od rána až do odpoledne na cestách. A opravdu jsme získali neskutečné množství zkušeností. A tahle ruka by prostě snad dva prsty, kde to bylo tak trošičku negativní, kdy jsme se nějakým způsobem setkali s takovou určitou nevolí. Jinak to bylo velice, velice pozitivní. No a protože hlavní sídlo asociace anglická je v Londýně, tak my jsme vlastně ty prezentace nebo ty reference jsme poslali do Anglie a pak přišlo pozvání, které nám v tom krátkém čase vyrazilo dech, protože jsme dostali pozvání do Hongkongu, kde se mají setkat instruktoři s 12, bylo nás tam 12, zemí celého světa. A abychom vlastně udělali další stupeň k tomu, aby tady v České republice vznikl tým budoucích mezinárodních trenérů. Ten den, kdy přišel ten e-mail, tak jsem mým dvěma kolegyním, Katce Halamové a mojí úžasné spolupracovnici Dádě Hegerové, když jsem jim to řekla, tak se usmáli, protože Hongkong byl tam někde úplně vzdáli. Ale tady zase se dokázalo, že když si člověk něco přeje, tak prostě se objeví buď nějaký anděl, anebo když je člověk pozorný, dostane informaci. A tady se objevil anděl a musím ti poděkovat, protože jsi to byla ty. A ty jsi vlastně nám dala tu šanci, že jsi řekla finanční obnos, s kterým bychom se bývali mohli posunout a dostat se tam. A to nás nastartovalo k tomu, že jsme absolutně věděli, že tahle cesta je ta cesta správná. No a za krátkou dobu na to, protože jsem zažila i osobní setkání s Karlem Janečkem, tak jsem si dovolila požádat Karla Janečka, jestli by nechtěl přispět anebo otevřít prostě prostor ke zvýšení kvalifikace, která má potom dalekosáhlé výsledky. A když jsem mu řekla částku, kterou potřebujeme a nebyla malá, protože samozřejmě ten kurz něco stojí a let a všechno, a on bez jakéhokoliv prostě řekl, ano, máte to mít. A my jsme prostě zajásali a byli připraveni na Hongkong. V Hongkongu jsme se opravdu sešli, bylo nás tam 12, bylo tam zakladatelky a mezinárodní trenéři a byl velmi, velmi intenzivní kurz, kde procházely emoce v takovýchhle vlnách, kde jsme... To bylo o pláči, přesně to, co ty masáže mají způsobit. Takže to bylo o pláči, o smíchu, ale odjezd, když jsme odjížděli, tak jsme věděli, že ta cesta nebyla zbytečná a že budou následovat další kroky a stupně, abychom mohli získat jako cíl toho mezinárodního trenéra. My jsme byli tak trošičku v tom malinkato patrioti, protože jsme si říkali, jak je krásný, protože jsme byli tři z České republiky a vlastně ve střední Evropě nebo ta východní Evropě to byla jsme jediná země, která tam je zapojená. Je opravdu 38 zemí celého světa a my jsme prostě, Česká republika tam hraje opravdu to svoje místo a ten svůj význam. A věděli jsme také, že až přijedeme, že budeme v co největší rychlostí zakládat asociaci, abychom mohli vytvořit to energetické propojení s těmi asociacemi na světě. Není jich moc, já nevím, možná 9, 10, my jsme 10.
Takže jsme v tomhle tom udělali díky Daně velikánský kus práce, ale zároveň jsme, a musím říct, že jsme pro masáže neudělali jedinou reklamu. Bylo to jenom předávání informací a k dnešnímu dní máme opravdu 52 instruktorů. A já bych jenom tady chtěla ukázat potom na České republice. Na kameru, myslím, já takže na České republice. Chybí nám tam Vysočina. No teda. Vysočina, ty se podíváte. Tak máme opravdu Liberec, Brno, Vysočina, Jižní Čechy a potom ta celá oblast od Ústí nad Labem až k Mariánským Lázním a Plzeňsko. Takže ještě tam je opravdu dost volných míst. A co mě neskutečně potěšilo a mám vždycky radost, že se nám hlásí muži. Muži, instruktoři. A to je naprosto dokonalý. To je naprosto dokonalý, protože naše děti ve školách jsou zvyklí z 80% na ženy. To je pravda. Jo? A teď tam prostě přijde muž a vlastně tou svojí mužskou polaritou, kterou prostě vyzařuje, nebo tou silou, nebo tou energií, tam těm dětem, kterým toto chybí, nádherným způsobem dá předat. Já ještě musím zdůraznit jednu věc, ty děti jsou oblečené samozřejmě. Jo, to je dost důležité. No a musím taky ještě podotknout, že nás dospělí, to většinou nám to vhání slzy do očí. Protože tam se dějou opravdu zázraky a my ta věková linka je od 4 do 12 let. Takže já jsem bývala mateřinka, takže jsem samozřejmě nakročila do těch mateřských školek a můžu vám říct, že se děje to, že po skončení masáží k nám přijde dítě, vezme nám obličej do rukou, políbí na čelo a řekne děkuji ti, že tady seš. A když toto prožíváte, tak prostě nad tím kroutíte hlavou a říkáte si ano, děkuji, že tady jsem. A takových zážitků je neurekom. No a my tedy teď prožíváme v České republice veliký svátek, protože my jsme nedoufali, i když jsme si to přáli, a pak nám bylo řečeno, když jsme vlastně představovali a připravovali jsme si tady tyhle ty kurzy, tak nám bylo řečeno, že přijede Sylvie. Samozřejmě, že jsme měli veliký respekt k tomu, ale teď jste poznali Sylvii. Každá minuta, kterou jsme byli společně, je nabitá neskutečnou energií, nádhernými pocity, takže každý, kdo tohleto prožíval, tak říkal, že to bylo to nejsilnější, co za mnoho let prožil. A nám se podařilo včera pozvat, protože spousta instruktorů, kteří prošli, tak nám záviděli a záviděli těm, kteří tenhle ten kurz prožívají, tak jsme samozřejmě svolali, kdo jako může a přijeli opravdu až z Olomouce a až z druhého konce republiky, takže jeli, vemte si, že jeli 5 hodin vlakem, aby se na 2 hodiny setkali se Sylvií a pak se zase 5 hodin vraceli. A my jsme tam, nám se podařilo včera sejít v počtu takových 16-17 lidí. A když jsme tam my tři, které vlastně proto udělali ten díl, který se měl předat, tak nám bylo neskutečně blaženě. Protože nejenom, že jsme, máme za sebou dnešní dny víc jak 2000 dětí, které jsou. A to si myslím, že to číslo je docela ještě až nízké. To je to, co o čem víme, protože pravda je ta, že ty instruktoři, když si to spočítejte, když ten instruktor jde do třídy, má ten počet v té třídě je 25 dětí a vemte si, kolik těch instruktorů máme. Já vím, že někteří jsou akční, někteří méně, někteří víc, ale to číslo je podstatně vyšší. Já teď
protože mluvím o nás třech a o tom blízkém okolí, tak můžeme opravdu říct, že máme 2000 dětí. A z těch 2000 dětí to jsou ty zářivé oči. A tak, jak to Silvia říkala, oni potom na našich stránkách se pak budete moct podívat, protože samozřejmě máme videa a jsou tam i fotografie a tam si to opravdu některé úplně takhle užívají. Takhle prostě tam sedí a jsou sladký a jsou buch ví kde. Takže to je takovej ten dar, který jsme si dali sobě. Ten dar jsme dali našim dětem a myslím si, že i naší zemičce a mám ještě další takové potěšení, protože pořád v nás zůstává to spojení, to Česko-Slovensko. Takže mohu teď říkat, že už jsme česko-slovenský. Takže si myslím, že se to teď bude krásným způsobem rozvíjet. A děkuji za ten osudový okamžik, kdy jsem ťukla na internetu a ta Anglie a ten Londýn tam prostě vyskočil. To je opravdu osudový. Já se dokážu představit, když 52 instruktorů, třeba obden nebo jednou za týden navštíví nějakou školu, že za chvilku to... No tak ono to není obden, on to je proces, protože samozřejmě naše školy nejsou ještě tak připraveny na tady tohleto setkání, takže je to na tom, jak ten instruktor v té či oné oblasti má tu možnost se propojit se školou. Je pravda, že už je to, bych řekla, docela srovnané jak základní školy, tak i soukromé školy. A myslím si, že jeden z takových hezkých úspěchů, který si cením, byla to, že třeba pedagogicko-psychologická poradna už nás oslovila a mohli jsme tam prezentovat. To si myslím, že porady ředitelek mateřských škol, že nás zvou. A to si myslím, že je už neskutečně velikánský úspěch. No a ti instruktoři, kteří jsou teda, projdou tím kurzem, tak oni opravdu navštěvují, a protože to je dle jejich možností. A to znamená, že je pravda, že těch škol už je hodně, ale není to ještě tak, jak bychom si přáli, protože my máme sen, my všichni tři máme sen, aby jednou každá škola měla svého takového patrona v té škole, asistenta nebo prostě člověka, který by byl propojený, úzce propojený s touhletou vizí masáží. A já si myslím, že to není až tak nesplnitelné. Já taky. Mám takovou jednu otázečku. Ano. Je možné, aby se masírovaly děti i na druhém stupni, to znamená od nějakých 12 do 15? Ne. Proč ne? Ne, protože ten program, a to si myslím, to by vám asi uměla ještě lépe vysvětlit. My víme a striktně to dodržujeme a vůbec bych řekla, že teď i ty 11-12 letý, že teď jak děti chodí s ročním odkladem, tak tam už je to někdy trošinečko na hraně. Takže... Kde je problém? When puberty arrives, když přijdou děti do puberty, the body goes through major transformation. Tělo prochází obrovskými změnami. As well as the mind. A právě tak i mysl. So it's not that we're against. To není to proto, že my bychom byli proti. Adolescents massaging one another. Masáži adolescentů jednoho druhý. But it needs a totally different approach. Ale tam potřebujete naprosto odlišný přístup. Because of sexuality and you know. Kvůli tomu, že se rozvíjí sexualita. Shyness. Mm-hmm. You know, when you have an adolescent body, all of a sudden you think. Když máte what's this? Pubertální tělo, tak nakonec tak si říkáte, co to všechno je. A social project like massage in schools takes a lot. Sociální projekt jako masáže ve školách zabere spoustu času.
Just to hold it, just to help the different countries in developing it. Jenom abychom zůstávali, abychom mohli podporovat všechny ty země, které ten projekt přijali. Everything in the program has been thought for the children 4 to 12 because they have the psychology and the physical that fits with it. Mm-hmm. Okay? Celý ten program byl vytvořen pro děti od 4 do 12 let, protože jim to sedí. Mm-hmm. Je to na ně, je to šité na ně. We have two colleagues in England who've worked all their life with teenagers. Máme dva kolegy v Anglii, kteří pracují s teenagery. And they're retired now. A teď jsou v důchodu. And they are massage and schools instructors and they have created an approach for teenagers. A oni mají program masáží ve školách a vytvořili program pro teenagery. It's another angle. Je to jiný úhel. Okay, so maybe one day we could invite them in Czech Republic. Možná jednoho dne je budeme moci pozvat do České republiky. You translate their course and all that. Přeložíte jejich kurzy. But I suggest you go step by step. Ale já doporučuji, abyste postupovali krok za krokem. It's a huge project, okay? Už to, co tady děláte, take je obrovský projekt. When you'll be solid enough, then you can start expanding. Pečujte o něj a ve chvíli, kdy bude už dostatečně upevněný, ho můžete rozšiřovat. We are aware that our program has inspired other people. My jsme si dobře vědomi toho, že náš program inspiroval spoustu lidí. It's so touching that people want it everywhere. Je to, tak se vás to dotkne, že to lidi chtějí všude. In their manufacture. V jejich továrně. With old people. U starých lidí. The teenagers are that. U teenagerů. It's fine. Je to v pořádku. Be inspired. Nechte se inspirovat. And you can do something somewhere else, but this a můžete dělat něco někde, ale tento program je od 4 do 12 let. When you want to see social change, if your mission is too big. Když chcete vidět nějakou společenskou změnu, hrozí to, že když je vaše mise příliš široká, it weakens it. Tak je to oslabuje. Okay, that's why we have to be precise for social change. Proto potřebujeme být přesní, proto aby se uskutečnila ta společenská změna. This is almost like a spiritual necessity. Je to skoro něco jako duchovní nutnost. There are people who are doing other things in schools that are wonderful. Je spoustu lidí, kteří dělají jiné úžasné věci ve školách. Yoga for children, for example. Například yoga pro děti, meditace children. Pro děti. Fantastic. To je skvělý. This is one project. We don't mix it with the others. Tohle je jeden projekt. Clarity. Ve kterém přinášíme jasnost toho, co chceme přinášet. Nemixujeme ho s ostatními. Pro mě jenom byla zajímavá ta zkušenost, nebo ta myšlenka, že vlastně děti, nebo dospívající od 12 let potřebují jinou formu masáže. To je ta informace je zajímavá. They don't necessarily need a different type of massage. They need a different approach. Nepotřebují ani tak jinou masáž jako jiný přístup. Our trainings are 2 days. Now Val is a trainer. Okay, she's going to train instructor. It's 2 days. It's condensed, intensive, to the point. Náš trénink trvá 2 dny. Val to teď ví. Že trénink byl opravdu intenzivní a přesně zaměřený do detailu. Okay, if it would be longer than 2 days, we wouldn't have teachers, they don't have time, you know. So we've got to be efficient with the approach. Kdyby to trvalo déle než ty 2 dny, tak přijdeme o učitele, protože oni nemají více času. Okay, so that's why it's got to be precise. Like I work with a baby massage program also. It's different. Okay, it's všechno musí být přesně zaměřeno, protože já sama pracuji i totally different training. Dělám masáž pro miminka. A to je tam je úplně jiný přístup. It's stages of development. Jsou to různé různé etapy vývoje. And therefore the approach is different. Like people
inspired from this program that work with older people, it's another approach. A proto třeba i lidé, kteří pracují se staršími lidmi, od nich to vyžaduje jiný přístup. Old people who were never touched in their whole life that get some massage, they start either crying, resisting. Mm-hmm. It's different. Staří lidé, kterých se za celý život nikdo nedotkl, začnou plakat nebo začne se v nich něco odvíjet. Je to prostě o jiném přístupu. Needs a different training. That's just it. It needs a different training. Okay? Jde jenom o to, oni prostě ti instruktoři potřebují jiný trénink. And we all have a little mission. A všichni máme své malé mise. Milé dámy, chtěli byste něco vzkázat divákům, než to pomalinku ukončím. Would you like to say, give a message for the audience that watches you? Nurturing touch is a basic need for all human beings. Pečující dotek je základní potřebou všech lidských bytostí. It helps us to be in this temple of our body. Pomáhá nám zůstávat v tomto chrámu našeho těla. So we make use of our body in the highest means that the gods wants for us. Tak jsme schopni používat naše tělo k nejvyšším, jako nejvyšší prostředek k tomu, co po nás Bůh chce. So I hope that everyone listening to this will understand the value of this message. We've got to re-educate ourselves to honor our body through nurturing touch. Já doufám, že každý, kdo poslouchal teď tento rozhovor, porozumí tomu, že nurturing our body. Nurturing touch. We need the nurturing touch in order to be well balanced and honor this body. Abychom uctili své tělo, je potřeba, abychom pěstovali pečující dotek. We tend to forget that our body is a temple. My často zapomínáme, že naše těla jsou chrámem, musíme je uctít. To je pravda. And if this temple is well honored, then the true essence of every child and every human being can start to be. A když uctíme tuto podstatu vlastního těla, tak každá lidská bytost, každé dítě může skrze ten pečující dotek začít existovat. That's my message. To je mé poselství. Thank you. A já bych chtěla říct, otevřte nám naše srdce a zachovejte nebo přízeň pro tuhle tu nádhernou, novou, inspirativní, inovativní dobu. And be positively open for this new innovative age. Moc si to všichni přejeme. I wish it so much. And you will witness the little miracles. A budete svědky malých zázraků. Děkujeme mnoho. Thank you very much. You're welcome. Ráda se stalo. Ať se nám všem daří v tom vašem díle. That we all succeed in this great work. We make it work. It's sometimes, but we continue. My to prostě děláme. Někdy je to těžké, ale my jdeme dál. Because of the little miracles. Právě kvůli těm malým zázrakům. They arrive every week. Které přichází každý týden. Recently we had a child autistic that never talked all his life. He was 4-year-old. Naposledy jsme měli tady autistické dítě. Byly mu čtyři roky. Never talked. Nikdy v životě nemluvil. Okay. And in his school there was massage in schools. Okay. A potom přišla masáž ve školách. There were two instructors implementing the massage. Dva instruktoři to tam učili. Fourth session. Během čtvrtého sezení. The little boy said, "Thank you for giving me a massage." Ten malý chlapec řekl, děkuji, že mi dáváte masáž. And the teacher fell off her chair.
A ten učitel spadl ze židle. And the instructor said, "What's happening?" She said, "He never talked all his life." Instruktoři byli udiveni, co se děje, a učitel říkal, ale and on nikdy like v životě nepromluvil. Thank you for giving me a massage. Děkuju, že jste mi dali masáž. The teacher just literally fell from his chair. Ten učitel opravdu spadl ze židle. And these are the little miracles, and we have them every week. The people write to us because we're the co-founders. We're lucky. To jsou ty malé zázraky, o kterých mluvím, a lidé nám potom píší zpátky a my jsme šťastní, protože my jsme spoluzakladatelé. Touch. Hodně takových zážitků. Healer. Protože dotek je léčivý. Thank you so much. Děkuji moc, že jste mě pozvali. No to je samozřejmě. A velmi ráda se stalo. Very happy to do that. Thank you. Tak děkujeme i vám, divákům.